Vítejte u dnešního videa. V turisticky navštěvovaných městech a místech po celém světě číhají na turisty nejrůznější zlodějíčci a podvodníci. Jejichž cílem je obohatit se na váš úkor. K tomu používají stále stejné triky, které na ztracené turisty většinou zafungují. Pojďme si tedy v dnešním videu připomenout 5 nejběžnějších pouličních podvodů, abyste na vaší další dovolené zbytečně nenaletěli. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. 5. místo. Nápomocný chlapík. Většinou platí, že když k vám jako turistům přijde zdánlivě sympatický člověk, který vám chce za každou cenu pomoci, ať už v hledání hotelu, památek nebo čehokoliv jiného, šance, že se jedná o podvodníka, je poměrně vysoká. Například v Bangkoku vás náhodou na ulici s dobrou angličtinou osloví jeden z místních, který se zeptá, jak se vám město líbí a jaké máte plány. Když mu řeknete, že chcete navštívit nějakou památku, odpoví, že je zrovna dnes zavřená, ale že má shodou okolností kamaráda taxikáře, který vás zaveze jinam. Pochopitelně, tato cesta vás vejde velmi draho. Dostanete se někam, kam jste vůbec nechtěli, a vaše vysněná památka přitom zavřená vůbec není. Poučení tedy zní, nikdy nevěřte až moc nápomocným lidem. 4. místo. Filmové a pohádkové postavy. Toto je další z běžných podvodů, který na vás čeká v ulicích velkých měst po celém světě. Jedná se o lidi v kostýmech slavných filmových hrdinů nebo pohádkových postav, kteří k vám přátelsky přijdou a dovolí vám se s nimi vyfotit, pomazlit se a tak dále. Mnozí vás však samozřejmě předem neupozorní, že jakmile fotku vyfotíte, budou po vás chtít peníze. A může vás to klidně přijít na 100 až 200 korun. Za jednu fotku s falešným, nemoc povedeným filmovým kostýmem. Pokud máte rádi filmové postavy, za podobnou cenu můžete navštívit například Muzeum voskových figurín a udělat si zadarmo fotek, kolik budete jen chtít. 3. místo. Kapsáři. Kapsáři jsou všude, to jistě všichni víme, ale ne vždy si na své věci dáváme pozor. Kapsářstvím je mezi městy nejvíce proslulá Paříž, kde je tato činnost tak častá, že bychom skoro mohli mluvit o formě zaměstnání. V roce 2015 pařížští úředníci rozbili rodinný gang kapsářů, který fungoval poblíž Eiffelovy věže, kdy denně nakradli až 4000 eur. Jejich způsoby a triky se většinou různí, ale můžeme vyzdvihnout 3 velmi časté. Prvním je trik s prstenem, kdy k vám někdo přijde a zeptá se, zda toto není váš prsten. Zatímco upoutá vaší pozornost, jeho komplic vám zezadu vybírá kapsy. Podobně funguje i trik s peticí nebo podepisováním nějakého dokumentu na ulici. Opět k vám někdo přijde a nabídne, abyste podepsal petici za cokoliv, nebo přispěl na nějakou falešnou neziskovou organizaci. Když už upoutá vaší pozornost, buď mu sami přispějete peníze v domnění, že jdou na dobrou věc, nebo vás opět okrade. A nakonec tu jsou klasické tlačenice v metru nebo na místech s velkým počtem lidí. V takových chvílích si bedlivě hlídejte vaše osobní věci, jelikož je velká šance, že o ně za pár chvil nenávratně přijdete. 2. místo. Veřejná Wi-Fi. Na veřejné Wi-Fi sítě můžeme narazit ve větších městech, v nákupních centrech, kavárnách, hotelích, zkrátka všude tam, kde se pohybuje velké množství lidí. A většinou jim důvěřujeme a připojujeme se na ně. Ovšem mějte na paměti, že taková veřejná Wi-Fi rozhodně nemusí být bezpečná. Ba naopak, může být způsobem, jak z vašeho připojeného zařízení vytáhnout data, přihlašovací údaje a mnoho dalšího. Jak tedy tomuto nebezpečí předcházet? Ideálně nepřipojovat se na podezřelé veřejné Wi-Fi sítě. Vypněte si automatické vyhledávání a připojování k dostupným Wi-Fi sítím a mějte aktualizovaný telefon. Kde to jde, používejte také dvoufaktorové ověření. 1. místo. Falešný policista. Představte si, že jste v cizí zemi a najednou vás zastaví muž v uniformě, který si vyžádá váš pas ke kontrole. Většina turistů bez váhání přistoupí na jeho požadavek. Pas mu dá a on, jak už asi tušíte, vždycky najde nějaké nesrovnalosti. Například, že vám chybí to a to razítko. Na místě vám tak přidělí pokutu. Vy zaplatíte a pak zmizí. No, právě vás okradl falešný policista.
V jiném případě po vás může chtít celou vaší peněženku, aby provedl vaší identifikaci a důkladnou kontrolu. Jakmile mu ji dáte, dá se na útěk. Na takové falešné policisty můžete narazit zejména v Malajsii a Thajsku. Řešením, jak se okradení ubránit, je předem nic neplatit. Požádejte strážníka o identifikaci a oznamte mu, že zavoláte na policii, abyste si celou záležitost ověřili. Uvidíte, že se s vámi nejspíš rychle rozloučí. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.